Na jaře letošního roku jsme se poprvé setkali s epidemií koronaviru. Mnoho pacientů, obyvatel začalo měnit své chování vůči svému zdraví, prevenci. Proto jsme se našich zákazníků na lékárna.cz zeptali, vlastně jak toto chování změnili. A současně jsme si pozvali i pana profesora Michala Vrablíka, lékaře, který se zabývá preventivní kardiologií střední interní kliniky Všeobecné fakultní nemocnice v Praze a první lékařské fakulty Univerzity Karlovy v Praze. Pane profesore, ty závěry, které jsme získali z výzkumu, se týkají tří oblastí. Tak já bych si dovolil vám položit tři otázky, a jestli byste nám buď to nalil nějakého optimismu, nebo doporučení, co mají naši pacienti dělat v této situaci. A ta první otázka se týká odložení prevencí. Odložení standardní zdravotní péče, když si pacienti říkali, ono počkáme na podzim, ono se nic nestane. Stane se něco v kardiologii, když odložíte o půl roku prevenci? A možná stane se něco, když odložíte o další půl roku, protože ten podzim nevypadá moc optimisticky. Ta otázka je strašně důležitá a my jsme zpočátku byli velmi zaskočení a sami jsme nevěděli, co vlastně doporučit, jak se chovat, jakým způsobem zajistit, aby vše bylo to nejlepší, co si pro pacienty přejeme. Takže my sami jsme zpočátku opravdu říkali, zdržte se ne těch úplně nezbytných kontrol a nemá tady žádné potíže, tak nám vlastně nechoďte. Ale říkali jsme to relativně krátkou dobu, protože jsme se rychle naučili se s tou situací nějakým způsobem vypořádat. Určitě jsme to říkali kratší dobu, než jsme pak zažili ten odliv zájmu o naše služby. A přitom pořád platí, že zatímco ta virová epidemie jednoho dne zcela jistě odejde, skončí, zvládneme ji, tak ta epidemie kardiovaskulárních onemocnění tady zůstane. A pravděpodobně budeme vidět důsledky té odložené péče, protože k jejímu odkladu jistě došlo. A my v současné době, jak procházíme tou novou situací, která je velmi podobná, nebo možná ještě horší než ta jarní, tak my už dneska neříkáme nechoďte k nám, my už říkáme přijďte, protože my máme opatření, která zabrání šíření infekce a přitom vy nezameškáte svoji preventivní péči, která prostě nesmí být přerušena. Teď jste mě nahrál tu druhou otázku, ty druhý závěr z toho výzkumu. Často se lidé bojí jezdit do center, protože většina té preventivní nebo závažné péče se odehrává v Praze, v Brně, v Ostravě. Co mají pacienti udělat před cestou nebo během cesty? Čeho se mají obávat? Nebo mají nepřijet? To je samozřejmě otázka, kterou asi každý řeší hodně individuálně. Záleží, odkud jedete, jaké vaše dopravní možnosti jsou, ale obecně já si myslím, že bychom měli se naučit dodržovat taková, řekl bych, zvýšená pravidla hygieny a za jejich dodržování si myslím, že i ten dojezd do našeho centra je v zásadě úplně bezpečný a to riziko je akceptovatelné pro většinu našich pacientů. Ano, uznávám, že jsou skupiny, které budou velmi rozdílné, ale to jsou skupiny transplantovaných nemocných, skupiny nemocných s terminálními fázemi srdečního selhání a tak dál. Jsou to vybraní jedinci, pro které opravdu není vhodné, aby teď nasedli do prostředků hromadné dopravy a cestovali za námi. Ale většina našich běžných pacientů se za námi určitě dostane úplně bezpečně, když bude dodržovat ta, řekl bych, obecná pravidla, ani nejsou nějakým způsobem speciální. Takže nebojme se a prostě žijme, pokud možno normálně, i v té preventivní medicíně. Děkuji moc. A poslední otázka, nebo předposlední možná. Pacienti si zvykli na takovou tu distanční komunikaci, vzdálenou komunikaci s lékařem. Funguje e-recept, funguje e-neskopenka, ale přesto se v našem výzkumu ukázalo, že často naši zákazníci reagují na to, že někteří lékaři odmítají distanční komunikaci. Jaký je váš pohled na telemedicínu obecně? Myslíte si, že nastala její doba, nebo je to spíš krok špatným směrem? Ta doba je tady a my už jí žijeme, takže musím říct, že i ti největší skeptici se nějakým způsobem k telemedicíně museli přiblížit. Já jsem hrozně rád, že v České asociaci preventivní kardiologie existuje samostatná sekce, která se říká e-health a která vlastně má pěstovat a rozvíjet telemedicínské postupy, protože v preventivní kardiologii jsou velmi účinné. Dnes my můžeme monitorovat pacienta na dálku, my můžeme sdílet data s ním na dálku a v zásadě ten nejjednodušší způsob toho telemonitoringu je, že si pacient doma změří krevní tlak, změří si krevní cukr, výsledky mi pošle e-mailem a já na to reaguji a v zásadě můžu upravovat tu medikaci na základě té telekomunikace úplně bez problémů. Když si k tomu zavoláme,
tak je to o ten osobní kontakt bohatší. A v zásadě se dá říct, že část té preventivní péče takhle může probíhat úplně plnohodnotným způsobem. Takže my opravdu kontrolu těch rizikových faktorů jsme schopni velmi často zkontrolovat nebo nějakým způsobem zprocesovat distančně a vůbec se k tomu vidět nemusíme. Je to budoucnost, je to směr, kterým určitě půjdeme. A jestli se tomu dneska někdo aktivně brání, tak to ten trend prostě nezachytil. Dobře, děkuji. A ta poslední otázka, kterou jsem slíbil, co byste popřál našim zákazníkům nebo občanům České republiky v oblasti zdraví, v oblasti koronaviru? Já bych nám všem popřál, abychom měli dostatek pevných nervů, abychom měli dostatek optimismu a abychom se s tím vyrovnali, jako se s tím vyrovnali někde jinde. Švédský model je často zmiňovaný jako ne úplně ten optimální, ale nakonec možná to je ta cesta. Prostě buďme, zachovíme si zdravý selský rozum a zvykněme si na to, že prostě si budeme mít častěji ruce, ale jinak se budeme mít úplně hezky. Takže ať se mají pacienti a vaši zákazníci prostě hezky. Pane profesore, děkuji moc za rozhovor. Já taky děkuji.